Tak, dobrý den. Dnešní výukové video bude o strojních součástech technické praxi. Strojní součásti, neboli SS, se rozdělují podle do různých skupin. Jednu skupinu tvoří součásti pro přenos kroutícího momentu. Součásti pro přenos kroutícího momentu jsou součásti, které se podílejí na přenosu otáčení. Máme nějaký zdroj otáčení, například elektromotor nebo spalovací motor, a odtud potom přenášíme otáčivý pohyb až například na pojezdová kola. Na začátku toho je písní skupina. Písní skupina, to znamená válec, v kterém se pohybuje písní čep. Ano, písniče taky. Takže tady máme písní skupinu. Takže tohleto je ojnice, která je vyrobena jako odlitek. Zde je hlava ojnice a tady je oko ojnice. Hlava ojnice je nasazena na ojniční čep klikového hřídele. Tahle ojnice je dělená, to znamená, že klikový hřídel je z jednoho kusu. Tamhle to máme, když tak máme spodky od toho. Jo, dobře. V tom hlavě, opravdu v oku ojničního čepu je písní čep a písní čep nám propojí ojnici s vlastním pístem. Píst je odlitek ze slitiny neželezných kovů a vlastně on se pohybuje přímočarým vratným pohybem ve válci motoru. Spalovací prostor je utěsněn pomocí těsnicích a stěracích kroužků. Toto je takzvané dno pístu, které je velmi namáhané tlakem i teplem. Přímočarý vratný pohyb pístu se prostřednictvím klikového hřídele mění na pohyb otáčivý. Klikový hřídel máme zde. Klikový hřídel má, já to rozsvítím, no. Má dva typy čepů. No, hlavní ose, okolo této osy se hřídel otáčí, tak to jsou hlavní čepy, to jsou v tomto případě čtyři. Roztočíme to? Mm-hmm. Bohu, trošku s tím, za to, že to je hřetanem. Jo. To jsou, ano, tak tady to krásně vidíme, to jsou, takže tenhle ten klikový hřídel je uchycen ve třech ložiskách. Každý hřídel musí být uchycen minimálně ve dvou ložiskách. Tyhle ty čepy, to jsou právě již zmiňované ojniční čepy, to jsou čepy, na které se nasazuje hlava ojnice. Tento hřídel je z jednoho kusu, to znamená, že hlava ojnice musí být dělená, abychom mohli smontovat dohromady. Tyhle ty části se nazývají ramena. Jsou to zásobníky materiálu. Každý hřídel, a v tomto případě hybný hřídel, musí být staticky i dynamicky vyvážen. Právě k tomu vyvažování slouží vlastně tahle ta ramena, kde můžeme vrtáním materiál odebírat, anebo můžeme materiál přidávat. Tento hřídel je vyrobený tvářením, to znamená, je vyrobený z jednoho kusu. Vidíte, tady je jasný povrch při tom tváření. A to se neodlilo? To se tváří v zápustkách, jestli jste viděl, to se dá polotovar do zápustky, což je vlastně forma, a do toho se stlačí ten materiál. A to jsou ty kovaný hřídla? Nebo to může být i odlitek. Odlitek to může být taky, ale typovala bych to na výkovek. A tyhle ty čepy se potom obrobí. Tady, co je charakteristické, jsou tyhle ty otvory, protože v celém klikovém hřídeli prochází kanálek, který přivádí mazivo k místu tření. Totiž zde jsou použita evidentně třecí ložiska, takže tam musí být dodáváno mazivo, aby nedošlo k zatření. Možná bych jenom zmínil, že právě tenhle ten hřídel je zničený, minimálně poškozený, protože tyhle ty povrchy, to má být jak zrcadlo, a tady jsou na tom strašně hluboký vrypy,
je to poškrábaný právě proto, že se nepřivádělo mazivo. Právě, no, že se to zadřelo. Tohle to vám udělá motor, když vám něm dojde olej, nebo nějakým způsobem, třeba když se to přehřeje, tak on ten olej pak hůř maže, pak se to přidře a je to konec. Tady speciálně je to vidět, vidíte, jak je to poškrábaný, to má být jak, jak zrcadlo, to má být nádherný. A ještě jedna věc, že jsou právě kovaný a litý hřídele, klikový. Ano. A ty kovaný se dávají obecně do těch silnějších motorů, tam, kde předpokládám, že v naftových turbomotorech to bude, v místech, kde je větší námaha na tu hřídel, protože třeba když se v tom Chrysleru, když se tam dá turbo, tak ta hřídel se roztrhá na kusy. Ano, totiž tvářené součásti jsou daleko pevnější třeba než obráběné součásti. Jo, to je prostě známý fakt. Takže tvářená součást má vyšší pevnost než obráběná součást. Jinak tady k tomu poškození, co říkal pan Hloušek, tak v podstatě v praxi je to řešeno tak, že když už se má něco zničit, když dojde k přetížení, tak aby se zničilo ložisko, které lze snadno vyměnit, než aby se musel vyrábět a měnit celý hřídel. Proto ložiskové kovy jsou měkké, do těch kompozic můžeme vytvořit rýhu, tak je to řešené. Jinak mazání tady těch třecích ložisek je buď hydrostatické nebo hydrodynamické. Hydrostatické mazání, to je mazání, když se hřídel neotáčí, tak pod tlakem čerpadlo dodává olej do těch stykových ploch. Hydrodynamické mazání, to je příklad, kdy mazivo je dodáváno pouze za rotace. Je tam nutná rotace. Takže když celek stojí, neotáčí se, tak tam není vytvořena nosná vrstva maziva. Ale to už je možná trošku někde jinde. Takovýto hřídel se řadí mezi hřídele hybné, to je hřídel, který přenáší kroutící moment. Hřídel je namáhán ohybem a krutem. Potom existuje další skupina hřídelů, to jsou takzvané nosné hřídele. To jsou hřídele třeba u železničních vagónů nebo u důlních vozíků. To jsou hřídele, které nepřenášejí kroutící moment, pouze drží kola. Pouze drží pojezdová kola a zachycují hmotnost toho vozíku. Tyhle ty nosné hřídele jsou namáhány pouze ohybem, nejsou namáhány krutem. Takže tohle je hřídel kliková, která patří mezi nejsložitější a vlastně úkolem té klikové hřídele, ona mění přímočarý vratný pohyb pístu na pohyb otáčivý. Třeba u kompresoru je tomu naopak. Čili u spalovacího motoru přímočarý vratný pohyb se mění na otáčivý pohyb a tenhle ten otáčivý pohyb se přenáší k pojezdovým kolům. Mohli bychom to roztočit? Roztočíme to. Já to ještě jeden hřídel, ten bačkový jsem chtěla ukázat, tak ale ukážem. Roztočte to. Já to roztočím. Mm-hmm. Tohle to, pro ten soustruh je celkový hodně zvláštní využití. Otáčející se vačkový hřídel. Vačkový hřídel je přímý hřídel. V tomto případě je upnutý do univerzální tříčelisťového sklíčidla a druhý konec je opřen o hrot koníku. Vačkový hřídel vlastně plní obdobnou funkci jako klikový hřídel v tom smyslu, že otáčivý pohyb tady naopak mění na přímočarý vratný pohyb. Vačkovým hřídelem ovládáme vahadla ventilu u spalovacích motorů. Hřídel se otáčí a právě ty vačky umožňují přímočarý vratný pohyb, to znamená otvírání a zavírání ventilu. Tady vidíte plochy,
Po vrchu těch vaček, vidíte, jak jsou krásně lesklé, ty plochy vaček, na nich vlastně spočívá ty vahadla, ty talířky nebo ty zařízení, a povrch těch vaček je tepelně zpracován. A tady se dostáváme k tepelnému zpracování. Tepelné zpracování je proces, kdy měníme mechanické vlastnosti ocelí působením tepla. Příkladem tepelného zpracování je například kalení, žíhání, popouštění, patentování. Tepelné zpracování se skládá ze tří etap. Na vodorovnou osu budu vynášet čas, na svislou osu budu vynášet teplotu. Obecný průběh tepelného zpracování. Je to ohřev, výdrž a ochlazení. Každý druh tepelného zpracování se skládá z těchto tří úseků. Čili tady je to ohřev, tady je to výdrž a tady je to ochlazení. Výdrž, prohřátí, může být u některých druhů tepelného zpracování třeba užíhání až 10 hodin. Je nutná k tomu, aby se upravily jednotlivé strukturální složky, aby došlo ke změně vlastností a aby se také samozřejmě rovnoměrně prohřál celý průřez. Je to dáno vlastně i tvarem a velikostí součástí. Ochlazení může být buď prudké nebo pomalé. Pomalé ochlazení, když necháme součást chladnout na prostranství, na vzduchu, nebo ji řízeně necháme chladnout v peci. Prudké ochlazení je třeba do studené vody. Pokud kalíme, to znamená, že potřebujeme zvýšit tvrdost, ochladíme prudce, aby se vytvořila struktura zvaná martenzit. Při žíhání naopak používáme pomalé ochlazování na volném vzduchu. Takže příkladem kalení se krásně dá ukázat tenhle ten pilový list. Tohle je list, který dáte do ruční rámové pilky, a tyhle ty listy jsou chemicky zařízený tak, že je to stejný druh oceli jak na těch zoubcích, jak na těch zoubkách, prostě z jednoho kusu tak v tom jádru. Ano. Na začátku to vypadá takhle. Vy pak uděláte to, že nějakým způsobem, v tomhle případě to je indukční ohřev, vysokofrekvenční magnetický pole způsobí výřivý proudy v té oceli, tím se to zahřeje a pak se to rychle ochladí. A právě to kalení na těch sekcích poznáte podle toho, že to je takovýhle barevný přechůdek, takováhle duha, tohle ten proužek. Mm-hmm. To je takhle tmavý a jinde je to světlý. Jasně. Ale zároveň to tam nemusí být vidět, protože tohle to je jenom tenký oxid železa, který tohle to udělal. Když to třeba opískujete nebo nějakým způsobem to dáte do omílacího zařízení, tak věc, která má jenom část kalenou, může vypadat stejně, což jsou typicky kola do převodovky. Takže tady máte zakalené zoubky na jinak měkkém listu. List je měkký a pružný, zoubky jsou tvrdý a můžou se vylámat, protože jsou zároveň křehký. Ano. Další možnost je, že uděláte takzvaný bimetal, vezmete pružný kov, znamená ocel, která může být možná i pružinová, a na ní je nakovaný, nějakým způsobem přichycený kousíček nástrojový ocely, a tyhle ty zoubky jsou do té nástrojové ocely vyřezaný laserem. Jenomže tahle ta ocel, ta nosná a ty zoubky, má jiný chemický složení. Ta nosná ocel je spíš něco, co by se použilo pro výrobu pružinek, a ta řezná ocel, to je nástrojová ocel a je to spíš něco, z čeho byste dělali třeba vrtáky. Všechno je to stříbrný, ale kdybyste si to dali do nějakého analyzátoru chemického složení, tak jsou to úplně jiný kovy a je potřeba nad tím takhle přemýšlet. Já bych tady krátkou poznámku k tomu kalení. Ano, kalení se provádí proto, abychom zvýšili tvrdost. Průběh kalení je ohřev na kalící teplotu. Ta kalící teplota je různá podle chemického složení. Nelze tedy říci, že kalící teplota je 1000 stupňů Celsia. Ne, kalící teplota je různá podle chemického složení. Takže ohřev na kalící teplotu, výdrž a prudké ochlazení. Ta kalící teplota musí být tak vysoká, aby došlo ke změně krystalu, překrystalizaci. Vlivem prudkého ochlazení vznikne struktura uhlíková, která se nazývá martenzit, která je velmi tvrdá a křehká. Takže ona je tvrdá a křehká.
ta křehkost může být někdy na škodu, třeba u hřídelů, že jo? U hřídelů by se hřídel zlomil. Proto se provádí po kalení takzvané popouštění, to znamená ohřeje se na popouštěcí teplotu, výdrž na té teplotě a pomalé ochlazení a vlivem toho popouštění vlastně se nepatrně sníží tvrdost, ale sníží se hodně i křehkost. Jinak, pokud chceme, jak jsem mluvila o tom hřídeli, pokud potřebujeme strojní součást, která má měkké houževnaté jádro a má slupku na povrchu tvrdou, odolnou proti otěru, používá se povrchové kalení, že se zakalí pouze povrch součásti. Poslední věc k tomu, ne každá ocel je kalitelná. Kalitelná je pouze ocel, která obsahuje přibližně více než žádná celá 3% uhlíku. Ocel, která obsahuje žádná celá 1% uhlíku, můžeme zakalit, pane Hloušku? Nemůžeme, to je málo. A co děláme teda, když budeme mít, my si pomůžeme chemicko-tepelným zpracováním. My totiž povrch nasytíme uhlíkem a tím pádem ta povrchová vrstva bude kalitelná. A to je tohleto. A pak můžeme nakalit. Ano. To třeba, tady ta raznice, ta je buď je nitridovaná, nebo cementovaná. To znamená, já to převostřím, pardon. To znamená, že na tom povrchu do hloubky, myslím, že se to dělá asi 0,5 mm v tomhle případě, tak je to tvrdý a v tom je měkké a houževnaté jádro. Ano, cementování a nitridování patří do skupiny chemicko-tepelného zpracování a používá se právě ocely, které nelze zakalit, protože mají nízký obsah uhlíku. Při cementování se tedy nasytí povrchová vrstva uhlíkem a zakalí se. Při nitridování se povrchová vrstva nasytí takzvanými nitridy. Nitridy sami o sobě jsou velmi tvrdé sloučeniny, takže už se dále nemusí kalit. Nitridování se provádí pomocí čpavku. Na horkou součást přivádíme čpavek NH3, jo, ten se rozkládá vlastně a legovaná ocel, ty prvky legující právě tvoří sloučeniny zvané nitridy. Takže úplně poslední poznámka, nitridovat lze pouze legovanou ocel. Tak, děkuju panu Hlouškovi za spolupráci a těším se, že příští díl bude o svařování. Zatím nashledanou.